Ahoj, lidé dobří. Dneska to bude švindlvaření. Kdo to neuznává, ať rovnou odejde. Mám tady sypkou směs na bramborové těsto. Z pilnosti si k němu přidám prášek do pečiva, to tam v návodu není. Smíchám to spolu pěkně dohromady a zaleju vodou, jak je psáno v návodu. Vyrobím si těsto. Tak a ještě než to těsto začne pořádně pracovat, tak si do něj přidám vaničku, čili 250 gramů měkkého tvarohu. Zapracuju do toho těsta. Myslím, že chtě nechtě, budu do toho muset rukou. Tak dobře, když se nedá nic dělat, tak se nedá nic dělat. Jak se říká, když musíš, tak musíš. Žádný platný, tyhle naše české věci potřebují naše české ruce. Nedá se svítit, i když je to umělina plastová prášku, jak zpívá Mládek. Koupil jsem pro prášku špagety v prášku. No, tak stejně člověk musí tu pacinku do toho strčit. A asi jsem vám neřekla, co z toho jiným udělat. To nebudou knedlíky, budou placky. Tvarohovo-bramborové placky, neboli tvarožníky. Chudinka moje tetička Bedřiška, pratetička Bedřiška. Když se na to teďko kouká, tak si říká, holka, holka, kdybys nebyla líná. A udělala to poctivě z brambor. To totiž dělávala ta moje pratetička. Bramborový placky a do toho těsta dávala ten tvaroh. No jo, tetičko, odpust mi to. Tak. Těsto nechám teďko chvíli odpočívat, aby si to na sebe zvyklo, všechno, co jsem tam dala. A pak budem pokračovat. Tak, lidé dobří, těstíčko už si odpočinulo, tak si trochu podsypu prkno. Vyklopím naše těstínko.
teďka ho mám nějaký lepivý. Co to? Už je to dobrý. Tralala. Tak. Tak. Těsto jsem si rozdělila na dvě poloviny. Vždycky si z každý udělám takhle váleček. Tak. Tady mám pomocné prkénko. A vždycky si takhle kus ukrojím. Rozplácnu placku. Tak a tyhle ty první budu dávat takhle na plech, protože ty první budu péct. Ještě jednu na ukázku. Já vás tady nemusím zdržovat. Uplácat placku dokážou děti. Konec konců i celý tohleto dělání, když je to z pytliku, dokážou děti. Placky jsou na plechu. Jdeme do trouby na 200 stupňů do zlatova. Tak, pečené tvarožníky jsou hotové. Úmyslně jsem je nepotírala vajíčkem, já to u těchto placek nemám ráda. Naopak mám ráda, když je takhle po vrchu ta mouka. No a tyhle další placky si osmažíme. Ty pečené mám jenom 4, protože nevím, jak u syna uspěju, tak aby mi to zbytečně tady nezůstalo. No a jdeme smažit. Nejprve si nechám pořádně rozehřát olej. Zdá se, že už by to mohlo být. Tak jdeme. Ne, ještě je to málo. Tak, ta první placka už je hotová, další se nám smaží. A musím připomenout, že nebudeme smažit na prudko. Musíme na mírnějším plameni, protože ty placky, jelikož jsem tam dala ten prášek do pečiva, vycházejí pěkně vysoký, tak aby se propekly skrz naskrz. Takže tak středně silně. Takhle krásně zlatovaně pokračujeme s těma našima plackama. Jak jsem říkala, ne z prudka, ale na střední sílu. Tady máme naše placky. Smažené, pečené. Vidíte sice rozdíl v barvě. Já osobně mám raději ty smažené. Ale tyhle jsou taky měkonké a jsou propečené. Poléhat tím způsobem pečení, smažení. No.
Ještě jsem vám neřekla na to množství. Mám tady 8 a tady jich je pod tím 5. Takže 5 a 8 je šťastné číslo 13. Sice je to hajs. Ale hodný ho nepálí a zlej se nedá. Já před váma tu jednu takhle rozloupnu. Vidíte to? Jak je načechraná. Už se těším, jak je s ním, ale takhle vařicí ještě ne. Takhle vařicí ji ještě jíst nebudu. Tak. Lidé dobří. Dobrou chuť.